Čauky, takže zdraví vás Vojta, vítám vás u dnešního nového videa. Dneska tady mám nový video a dneska tady mám horstilin společně s Otmem. Čus. A jdeme na to. Raz, dva, tři, teď. Takže zadávám. Prostě beko zabalený, normální. Chápete všichni? Já si dám ještě jeden, jo? Já Vojtovi zadávám sideflip, normálně, klasický sideflip. Mám ho. Nope. Co tomu říkáte? Jsem to neustal. Takže já nemám nic, hot mi má H a zadávám já a jelikož on si dal sám písmeno, tak mu zadám něco, co dá. Točíš? Jo. Front flip. Yes, dopad to tak stejně jak já, no. Zkusím zahrát flash back. Layout nebo normálně layout zabalení? Layout back, no, flash. Ok, no. Tak jo. No, no jo, uznáš mi to? Jo, uznám. Já jsem hodný člověk. A bylo to ono? Bylo. Takže. Já ti zadám takovou specialitku, dejte mi chvilku. 2000 years later. Prostě rondát beko, nemusí být tak vysoký, ale rondát beko. Pro vysvětlení, Hot mi už dával rondát beko, jenom se ho odnaučil, takže ho dopad na betoně trochu blbě, no, takže se teď doufám hecne. Držím mu palce, držím. No, no a ještě, no já se na to cítím, ale... No já vím, že to dáš, pojď. Ale víš co, já jsem, jak jsem už říkal, hodný člověk a uznám ti to. Kam, děkuju. A zadáváš. Yes, Webster je jeho flip, protože ten už dával v minulý horse challenge u něho, jinak jeho kanál v kartě. A můj paty. Přemet do backflipa. No a pojď to backo. Do kopce? No. To pluží. Pluží to. Pojď. No vidíš. Ne, kámo. Jo, to je dobrý, no. No. No jakože beko, ale ten přemet. Nope. Ne? Mm-mm. Takže máš ho, oh, jo. Jo. Yes. Au. Já zadávám, jelikož mi Hot mi řekl a ty jsem hodnej, tak mu zadám něco, co nevím, jestli dá. Znáváš mi to? Jo. Jo? Tak co, dáš to? Tak to. No, máš písmeno? Jo. Takže Hot mi má H, O, R. Takže Hot mi už má tři písmenka, já nemám ani jedno. Nope. A změna spotu. OK lidi, jdu zadat Vojtovi palm spin. A jdem na to teda. Nice. No, no, dej se ještě jeden. Pojď. Nevadí, kam. Možná bych to jako, že na kom byl ten palm spin do... no, prostě do nějakého triku, ale tohle to nedám, takže mám H. Nope. Dobrý, máš to. OK.
Nice. Tak jo, já Hotmemu zadám takovou flow, lehčí, jo, takže půjdeš. Ronda. A tady půjdeš. Dáš flow často. A doufám, že se nezabiješ, protože to je celkem tvrdá tráva. No, a teď ten dive roll. Je to celkem tvrdý, když tak. Oh. Jo, máš to. Kam, já jsem tam cítil úplně kameny, hej. Jo, no, takže lidi na tyhle trávy neskákejte, jo. Vidíte tu hlínu tady? No a to jsem tam právě cítila. Tady úplně hlína, kameny a tráva je tady jenom fakt minimum a taky úplně taková uschlá, tvrdá. Takže tuhle trávu spíš nedoporučuje 9 Alexandrů z 8 Vojtů. Dobrý. Prostě jedeš, uděláš 180 jednou rukou a potom druhou rukou, prostě. To klouže, já na to kašlu. Na mě kloužím v ruce, mám orsa. Nope. Fakt? Jo, mě fakt kloužou mega moc. Jakože odteď jsem to ještě takhle nedělal z té lavičky, takže nevím. Já jsem ho dělal odsaď, toho Webstra, ale odsaď ještě ne. A bojím se celkem. A jelikož chci ho tmimu dopřát, abych měl ještě jedno písmeno, tak to nebudu hecovat. Zkus, ne? Aspoň. Zkus to. Já to fakt nepůjdu. Já jenom se takhle postavím a už prostě padám dozadu. Já mám mega na nic prostě rovnováhu, nebo jak se to říká. Takže prostě jdu na to. Mám ho. Nope. Jakož tady zadáváme samý flipy, tak mu tady zadám takový kombo. Půjdu takhle. Potom si dám houpačku dolů. A půjdu přes to taky nějaký trik, to ještě musím domyslet a jdeme na to. Reverse. Yes. No, teď si to dej dolů a reverse. A jo, máš to. OK lidi, to by zadám tady wall spin. OK a... Nice. Já jsem vlastně třeba mega dlouho nedělal, a jelikož už jsme oba celkem unavený, protože tady celkem dlouho skáčeme, ještě tady na nás paří to slunce. Tak to asi nepůjdu, ale mám ho o R. Nope. Tak pojď. A teď už bych dal přestávku. Ok, no tak mám ORS E. Ok lidi, tohle to by bylo všechno z tohohle videa. Nakonec jsem teda vyhrál já, jakože nebudu si hrát na to, že jsem to nějak nečekal, čekal jsem to, ale aspoň Hot mi udělal pokrok. Mám rád auta, když mi kazej zvuk ve videích. Prostě Hot mi udělal pokrok v Horse Challenge na jeho kanále. Mi dal jenom H a teď mi dal H o R. Takže Hot mi je určitě rád. Jo kamo, a teď si mi zadával ty dobrý bomby, co skáču. Jakože nezadával jsem úplně věci, které skáču, protože už jsem celkem vyšťavený, protože jsme skákali ještě před tím, než jsme šli točit. Takže tak, no nic, já se s vámi loučím a zatím čau. Čus.